jak ses dostala k Pilates, jak ses dostala k tomu, že radíš lidem, jak se správně hýbat, jak správně stát. Jaká byla tvoje cesta? No, vlastně úplně náhodou, protože když jsem byla asi kolem mého věku, 25 let, oslovena, abych vedla nějaký zdravotní cvičení, tak jsem to v tomhle věku vůbec nebyla schopna nějak akceptovat a zpracovat, protože jsem se v té době věnovala úplně jiným stylům a tohle mi připadalo strašně takový moc klidný a já jsem si moc klidná v té době nepřipadala. Takže vlastně si tu cestu našla až mnohem později, 35. A dostala jsem se vlastně nejdříve jakoby ke své známé, která vedla hodiny power yogi, tak jsem si s ní párkrát zacvičila a zjistila jsem, že se mi to docela líbí. A pak vlastně jsem si udělala vlastně na to i specializaci, takže jsem to potom začala i učit, nejdříve taky jako pod dohledem, nebo ještě s takovou asistencí, s pomocí, a pak už jsem vlastně vedla svoje lekce a rok na to jsem obdobným způsobem vlastně začala studovat Pilates. Takže jsem si zase udělala nějaký další certifikát a pak vlastně jsem tyhle ty dva styly začala dělat nejdříve tak nějak jakoby striktně jako odděleně, ale potom se mi to tak nějak začalo jakoby hezky jako prolínat, takže vlastně pak jsem si vytvořila takový svůj vlastní styl a vlastně nakonec v podstatě mi z toho vyplynul takový hezký mixík, který je založený nebo který využívá vlastně stylu něco z jogy, něco z toho pilates, něco z rehabilitačního cvičení a obecně zdravotního cvičení a našel si jakoby svoje příznivce, který ke mně chodí řadu let. Mně tenhle mix, ta kombinace zní velmi dobře a pokud se nepletu, tak ty jsi ještě předtím všim, než se do tohle vrhla, tak se věnovala gymnastice, je to tak? No a to bylo teda ještě někdy úplně fakt hodně dávno. To byla ještě nějaká taková ta dinosauří doba. V podstatě tomu jsem se věnovala někdy opravdu v dětství, ale vrátím se vlastně, jak jsem se vůbec jako k té výuce nebo k tomu lektorství dostala, to bylo přes moji maminku, která vedla svoje hodiny. Nejdříve jsem se já s tím jakoby setkala v hodinách pro děti, který ona vedla. Zároveň maminka vedla i nějaký hodiny pro ženy, to byl nějaký takový aerobik, nebo spíš to v té době tomu říkali rytmická gymnastika. Já jsem v tom vyrůstala a vlastně v 16 letech, dneska to snad ani není možný, ale tehdy to možný bylo, jsem začala vypomáhat s vedením těch dětských lekcí. Fungovalo to tak, že jsem samozřejmě musela mít dohled plnoleté osoby, ale mohla jsem už vlastně vypomáhat s některýma činnostmi. Jak to jsem si dělala úplně první nějaký školení a pak vlastně, jak jsem postupně jakoby zase vyzrávala a dosáhla jsem plnoletosti, tak jsem potom zase už jako absolvovala další školení, už jako plnoletá a už jsem mohla vést všechno už samostatně a protože už jsem taky i docházela k té mamce i na to cvičení pro ty ženy, tak potom jsem začala tady v tom oboru. A když teda říkáš pilates, yoga, zdravotní cvičení, od všeho trochu, tak když budu úplně člověk, který jako neví, sedím doma, říkám si třeba něco mě bolí, kdo k tobě může přijít vlastně? Na koho cílíš na těch lekcích? V podstatě to jsou klienti, kteří buď si řeknou, že celý den sedí u toho počítače a chtějí se trošku jako lehce hýbat tak, aby prostě třeba nepodlehli nějakým bolestem, a nebo to naopak už jsou lidi, kteří už je něco začíná pobolívat a už vlastně jakoby je nad nima takový ten vztyčený ukazovák, tady se něco děje, ty by si asi měla začít něco dělat nebo prostě měla by si začít zkoumat, co se děje. S jakými problémy teda chodí lidi nejčastěji? No, asi úplně nejvíc s tím, že je bolí záda. Ale ono často to souvisí jakoby s dalšíma problémama, který vlastně se projeví v té bolesti zád. Jo. Můžou to být prostě problémy s pánevním dnem nebo i s kloubama. Ono to tam opravdu spolu hodně souvisí, je to hodně propojený. Rozumím, že lidi chodí s individuálním problémem, ale snažíš se spíš ty lidi navíst, aby třeba sami doma cvičili, nebo aby k tobě chodili, nebo cvičíš s nima, jaký je ten postup?
Většinou se snažím, aby si to, co se v té hodině naučí, aby si to přinesli do toho každodenního života. Krom klasických hromadných lekcí pilates nebo té koreogy, co ještě můžeš našim lidem nebo těm novým lidem, co přijdou, nabídnout? Jedna z mých lekcí právě je taková speciální, která je vlastně omezená počtem klientů, a to vlastně znamená, že já se těm klientům můžu mnohem víc věnovat než v nějaký větší skupině, kde vlastně k sobě nemáme tak blízko. Ta hodina je vlastně pro 5 osob maximálně. A tam vlastně opravdu dochází k takovému individuálnímu přístupu, kde já můžu opravdu pomáhat řešit už jakoby konkrétní zdravotní problémy těch jednotlivých klientů. A můžu jim i různě mnohem jakoby líp reagovat na modifikaci vlastně třeba některých cviků. Ta hodina je samozřejmě teda dražší trošičku, ale zase je to takovej rozumný kompromis mezi individuální lekcí a mezi tou klasickou skupinou. Takže si myslím, že je to takovej dobrý poměr cena výkon. A tam opravdu i ten posun, vlastně co se týče, když chceme řešit potom nějaký ty zdravotní problémy, tak ten posun je tam potom daleko rychlejší a i rychlejší se naučí ty klienti vlastně tu techniku těch cviků.